Vítejte v jedné z nejžádanějších lokalit v Pardubicích. Dnes mám pro vás dům, který může být jak zajímavou investiční příležitostí, tak i komfortním domovem, jen kousek od centra. Dům leží na pozemku o velikosti 628 m2 a v současné době je rozdělen na dvě bytové jednotky se samostatným vchodem a celkovou užitnou plochou 119 m2. Vytápění je řešeno plynovými kotly a do domu je přivedena elektřina, kanalizace, voda i plyn. O pohodovou atmosféru v bezprostřední blízkosti domu nemusíte mít strach. Hned za rohem jsou totiž Gočárovy automatické mlýny. V okolí domu najdete vše, co ke spokojenému životu potřebujete. Na třídě Míru jste za 10 minut pěšky a přírodu máte taky na dosah. Líbí se vám představa bydlení v širším centru Pardubic? Tak mi zavolejte a já vám dům rád ukážu osobně. No a pokud vás zaujala tahle videoprohlídka a hledáte někoho, kdo se podobným způsobem postará o vaši nemovitost, stačí se mi ozvat.